Ještě než toto video začne, tak bych vám rád všem řekl, že s Verčou spolu nechodíme, protože vím, že spoustu komentářů by tady bylo na toto téma, tak jsem vám to chtěl takhle na začátek říct. Pokud chcete další video s Verčou, dejte tady na to video aspoň 10 000 lajků. A připravili jsme si pro vás video. Dneska jsem tady jo, dobře. To je teda druhá specialitka. Teď tady máme tu nejdůležitější specialitku. A to je, že se podíváme na jedno videjko od Verunky. To je tady tohle. Follower Charlie. Která má kolik už 32 milionů, že? No. Jinak to je můj pět. Pokud byste to nepoznali, tam vzadu. Nahoře. Slavná váza od Fonryvlčka, které je přibližně tady. Počkej. Kámo, Ale já jsem tam ten like. a to se někdy do vás samotný třeba. Samo od sebe, jo? Dívej, když to stopnu v určitém momentu, proč má tak blízko pusu od tebe? A to, Ještě než toto video začne, tak bych vám rád všem řekl, že s Verčou spolu nechodíme. a to se někdy Po pusu od tebe. a to já nevím, ona tam dala jenom nos. Davide. Pusu žádnou nedala. Davide. Bych vám rád všem řekl, že s Verčou spolu nechodíme, protože vím, že spoustu komentářů Já jsem mi zdal sen, jak zabím jednoho člověka. by tady bylo na toto téma, tak jsem vám to chtěl takhle na začátek říct. Pokud chcete